Českotřebovská skupina Vozejček působí na hudební scéně již dlouhých 17 let. Toto výročí nedávno oslavila koncertem. Jeho začátek sice provázely technické problémy s aparaturou, ale nakonec se všechny nesnáze podařilo překonat. Sál jednoho z restauračních zařízení v České Třebové se rozezněl písněmi v podání skupiny nazvané Vozejček. Její sestavu tvoří trojice muzikantů. Konkrétně se jedná o houslistu, kytaristu a zpěváka v jedné osobě Vlastimila Přívradského, kterého doplňují kytarista a zpěvák Miroslav Esr a kontrabasista Petr Kovář. Zmíněné trio si pro publikum připravilo průřez napříč nejrůznějšími hudebními žánry. Kapela není cizí blues, folk, country či bluegrass. Došlo také na trampské písně a v repertoáru nechybí ani kousky z prvky rock'n'rollu.